Tak, tam začali jsme před jeskyní, nosili jsme všechny bedny. Ty kurva, moc nás utuje, vole, dvem. A dušku jsme si připravili. Balina. Yes, over. No. Máš špinavou zástěru. Uvidíme, co všechno jsem dělal. No, vypněte, je vás tu moc. Asti, alebo kto sem je, Micka, ale Micka jsem povedal. Máme stanovišku, hey, si. Jeskyně. Ovnutri je, u dušky je, no, někdo, máš Mickal, máš prosím ťa nejak, ty máš bagl, ne, sa mi zdá? Áno. Zober si do baglu dve duškové zásobníky okay, z tejto krabice. Okej, potrebujem... Piskne je tady dlouhá. Čiže ja tam musím na to veľa židá. Čtverečky na mapu. Koľko máš prosím ťa zásobníkov kúpať do tej dušky? Do zásobníku, tá do dušky mám 4 zásobníky a jeden nabitej. Dobre, môžeme ti zobrať dva z tej bedny, pre Ivana. Jo. Okay. Dober to prosím. Má to, a když tak je to tak po... Je to po 50 nábojích, když tak. Už tu, po 50 nábojích. Máš Michal, pojď. Já nebudu moc dělat, vole. Já to jsem chtěl. Dobré, dobré, však nevadí, však kráčí čaj. A, vy, tak asi se už blíží, no, a mejce. Allah, Akbar. Běž. No. Tak co, bude do té jeskyně ještě někdo vstupovat, nebo to nám všechno postřílet? Bude pojď ještě někdo dělat kyně, či už ne? Já si myslím, nevím, čověče, a možná se budou stahovat ty týmu. No, tak jestli se někdo bude stahovat, tak prostě mi řeknete, abych nestřílel. Jestli nic neřeknete, tak já střílem všechno, je mi to jedno. Jasně, střílej všechno. Oni o tým vědou, co mají dělat. Takhle, 4 chemické světla. Já tady je tma v té jeskyni. Venku takový pěkný sluníčko a tady je tma, jak prdeli. Já to vidím dobře. Ale já taky vidím dobře. A je to tma. Dusty? Budu málo opálený negr. Lord, bude světlo za 5 sekund. Ne, světlo nechci. Oh fuck. To jsi nějak přehnal s tím světlem, ne? Proč to vůbec... Proč to rozvíjí? This is Oracle, understand, we just testing out. Vidím zlý hovn. Nechoď nahoru, nechoď nahoru. Ne, ne, naspěď Oracle. Pojďme na spodok. Balgin, propínám. Avrska, copy. Kde se máme držet teda? Druhé poschodě je vaše a výstup do budovy, do tej fabriky, to je vaše. Ano? Já tam bych nevidím přes to světlo. Tohle bych nebyl rád. No, dýpí, mítská otázka. To světlo je napíč. Ne, presně, presně, já potřebuji to tak vidět, sem. Dýpí, Dusty. Na ten vstup. Jak to? Dusty, pojď. To bude dost tipně, až prostě na nokto vyzvedám do té jeskyně. Ale větě, to světlo zase zhasnu to kvůli Orakovi. A rozsvítí se jim tu ty, jo. Ale prostě budu kempit, jak to vydrží. Epileptický záchod. Jdeme ještě vyše, to je náš posledek. Ty pičo, teď zase vidím hůru. Yeah. Říkám, že první pad teda v tu budově. A? No, a to je toto. Tohle je čtvrá, ne? Tohle je první patr, ne? Jo, jo, mak pravda, to dobré, dostaňte to. Jdeme domů. Někde, někde si zakempitě z náschody, alebo na výpust, na dlažbu a... For all groups, this Oracle, the enter for the caves it's closed for now. If you enter, scream. Out. Doleva, jdu doleva, Oracle. Schody, ale aby si jel hapol. Já? Oracle, proč jel? No. Oracle, doleva jdu, jo? Když půjdou do vnitř. Oh. Co nám tu bouklo? Ty lahni, si sem, lahni si někde to bož krytou pohej. Nebo tam nahoru, ne? It's all friendly units go on left side. On the wall, on left side, only left side. On right side, on is mine. To si jim řekl asi pozdě. User left your channel. Kam, kdy?
Ano, tam to položím. Okay. Tady jo? Ano. Já si myslím, že už pro naši hlubu. Flash mine, flash mine, flash mine. Flash. OK? Vrak, si já nemůžu, musíš to sám. Pojď sem, já ti to ukážu. Jsi světlo? Jsi světlo? Helikoptéra. Vem si, máš ho? Takhle ne, schovej ho, dej. A dej. Ta helikoptéra padá. A dej shift 3, shift 3, jak kdybys měl skript Enu, máš to? Oho. Aláh Akbar! Ten granát, máš ho? No mám chemické světlo žluté, vysvětlo. No a dej F2. Zhážeš, vole. A Varak, si poslouchej, já nemám čas, já musím velet. Okej, až chceš helprat, takže dám si chemické světlo žluté, má. No a dej F2. A je tam no. Chemické světlo, připravil jako světlo. User left your channel. Ta helikoptéra byla. Dusty, Kubajzi 2 sem přijdou, jo, friendly. Okay. Já jsem slyšel výbuch jedné mini, takže nevím, jestli budou. Mini? Helikoptéra. Reaper, tady Oracle, prosím tě, 2 jdou do jeskyně, přepínám. A mě jdou po levé straně, nějak trvají. Právě jim bouchla jedna helina. Oracle understand out. Kubajzi jdou 2 do jeskyně, friendly, jo. Hlavně po levý, já jdu po levý. Takže ty jestli spustí všechny světla, tak já se z nich A tady Oracle, prosím tě, po levé straně a jdou, jo? Jsou tam světelný nástrahy, přepínám. A miny. Myslím, že to už jim nefekne. Jestli vyšli. Asi si tak myslím, že buchli už ti na jedné, vole. Ale to jsou flash miny. Jenom flash miny? Nedal tam i normální? Jenom flash. Škoda. A to, co bouchlo, to byla helikoptéra, jsem to slyšel, jak letí helina, rozstřílel to a pak jsem slyšel, jak už ta rotace tých, už to prostě jako jenom vypnulo. Ale cítíme taky výbuch ještě, víš? To vám hovoru druhé. No, tak jdeme ještě výše. Dobrá, to takto půjdeš, dobré, skoro, tak to nebude výše, hej. Do rohou, někdy si tu lahnite. Páni, tak kryte proste tento jedinú dieru, ty vole. Ale potom mám rovnú smrdy sa vôbec. Ja som sa stáhnul. Kal, niekde si to vidí. Ulice by krú. Ale proste, že... Ne, tam nebuj, tam je... Za tebou máš tam... No, i Balgine, blúdne tam Mickal môže zostať. Ivan. A budem tam s tým kooperovať. Mickal. User left your channel. No. User joined your channel. Aha. Prvá. Jde to buď. Empty. Já tam budu házet granáty. Careful with grenades, okay? Já zase na hovno, že lebo keď tam bude strela, dá se tak to zabije. To bude na schodech. Je v tom rohu, na schodech. I balky ne? Jo. Jednoho člověka pošli na kraji jeskyně. Jo? Jak vejdeš do... Ibalkine, jak vejdeš do jeskyně, tak no, máš... No, jak vejdeš do rány tomu... Kubajzovi, jo? Ahojeme se, to bylo... Pošli tam člověka, ať řekne našim, ať jdou po levé straně, ať nebouchnou všechny miny, jo? Už tady máme terablíka. Jednoho tam pošli. Fiskál, máš vlohu. Jo, já bych tam chtěl dodat. Nestřílet, friendly, nestřílet. To je prasa. Který koko? Kodí se po levý straně. A varak si. Ne, zalez dovnitř, nechoď tam potom. A varak si, chceme další flash miny. Taky já pocem. Dej tu hlavu, dej svýho, do prdele. Kolik toho chcete ještě odpálit? Já jdu po zelené straně pro ně. Já přes to nic nevidím. To nebylo Mickal, Já přes to nic nevidím. Jakmile se mi tady rozsvítí u toho kulometu, tak já do dálky nevidím vůbec nic. Jde to tam blesnu znova, neřeši to. Ty vago. Avaraxi? Avaraxi? Nedávej ty mini před kulomet. Já potom nevidím do dálky nic. My to dali tady. Tento. Máš se celou dobu držet, bro. Kubajzi!
Tu nejde o to, tu ako náhle by sa oni dostali pred tvoj gulomet, tak už vieš, že sú moc blízko, tak jo, to sa má stiahnuť. Jo, takhle, ať to je klidne tam na tý strane, jakoby tam kam nevidím, ale když to rozsvítí, tak ja neuvidím do dálky. Ty vole. Avraxi? Hej, já vám říkám, kdyby tady byly pravý miny, tak už máme aspoň 5 mrtvých lidí. No do prdele. Tak to jo. Mám dobrý. No nic, no, tak aspoň tady je něco jiného, jak to má. Teda blíku, natáčíš aspoň něco pěkného? Jo, natáčím. Na mém videu je vidět jenom víc, jak je skyně zatím, víš? Je Avrax, hoši. Hoši, kdo má vysílačku? Avrax má vysílačku. A ještě někdo, ne? No všichni šéfitela. Nějaký šéfitel? Je tu nejbližší Avrax. Další, Mickal. Šéfitel. Já jsem podělkal měl jít ke dveřím a tak kdo nebyl. Tam, no, protože už jsou tady, Mickale. Jo? Avraxi? Aha, máš vysílačku? Prikyl chce víc nějaký. Já mám vysílačku. To, já mám vysílačku, no, čo je? No, tak Prikyl řekni zprávu. Avraxi, ohlaš Oráklovi, že... ZUčko, z týmu od, to piči, že od, z týmu od ZUčka žiju jenom já a Terablik, zbytek je mrtvej. A Reaper ještě je na to. Mrtvej, cože? A jak to? Reaper je stále živý. Zpráva pro všetkých, přišel Terablik a Sprinkill, jsou v jaskyni, prepínám. Posílám, pojďte dozadu. Kamáš. Kámo, tady to je jak ty vole... Jak ve školce, když je padne prout, vole. Já pro ně mám jít, vole. Já nevím, jestli jsou miny, já nech tu spadnout zase. Jestli jsou miny, neboj. Jdeš nahoru, kurva. A jdu. Jdeš. Oh. Jdeme nahoru, jo? Pš. Iby, okay. Friendly. Friendly. Oh, wow. Aj. User joined your channel. Kurva, skurvený Ibalgin. Vždyť Ibalgin chodí potom, ne? No a tam není. Tak ale se zeptej... Nalazil, to prostě není, ale... Tak se řekni Avraxovi, ať se s ním spojí přes vysílačku, ne? Avraxi... Potřebuješ. Řekni Ibalgin, Ibalgin je nezvěstnej. Pustu se, nebo ale je ten koko? Že ptám, nemůže že najít Ibalgina. Že? A kde jsme boli, nebole? Prikyl nástupkem někde jsou. Kde jsou? Já nevím. Kde jsme hošli? Jo, tady. Hej, mi začíná odumírat ruka, jak tady držím ten kulomet. Raz, dva. Los. Laské. Orakle? Orakle? Vydraž. Tady jsi. Ještě nahoru. Pojď nahoru. Jdeme. Jdeme. User left your channel. Pojďte nahoru. Tam jsi za Oraklem. Tam jsi za Oraklem nahoru. Oh. A na schody. Krapliku. Bez Prikylem běž za Ivanem, hlašte se mu a on vám dá rozkazy. Jo? User in your channel timed out. User left your channel. Ivan? User joined your channel. To je v hajzlu. Nedělej to dítka, je to. Jdeš pryč. Prakle? Jdeš.
User joined your channel. Běž, plánuj si ústup, jo, kurma půjdete, jo, budete s nima spolupracovat. Já se Orakle bojím, že nebudeme muset vůbec ústupovat, že oni sem ani nedojdou. No? Já se bojím, že oni sem ani nedojdou, vědě dva vratolníky to jim spadli. A byly plné, tak... Pochybuji, že byly plný. Vidíš, tam ještě najdou hambíky, ale s 50-kama. Tak aktivuju všetky míny a ty uvidíš, že budeš moc střílet. You can take some people to this and take some people on to first floor, okay? Yes. User left your channel. User joined your channel. No, don't worry, artillery, okay? Okay. Ano? User left your channel. Cože? User left your channel. Jo, přesuneš se a budeš kryt střechu. Ivan? I think Balky on the second floor. And he goes right to you, okay? Speak with him. Should I keep over? Traveling at Brickham. User joined your channel. Balky ne? User joined your channel. Chci mluvit s Ivanem. Zatím nic novýho. Koukám, že NMA se souhlášení sever jich západ, tyjo. Já prostě dělat mi spadl. Tak Orakle, kde máme ty prenosné sever, které jsi sluboval? Ale mám je v prdeli, prosím tě, kde bych je měl mít, ty vole. Tak víš, čeho se já skoro bojím, že nebudem mít koho tu zabíjat. Že tu nikdo ale, nedojde. A dojdou sem, vole. No já se bojím, že nie, veď jich je málo. Ale já myslím, že byly prázdny ty helikoptery. Jo, oni vysazovali mimo. Podle mapy, co jsem koukal, tak oni je vysadili někde v pralese. Oni se sem doběhli ty pěchatce. A? User joined your channel. Já si myslím, že zatím tu jeskyni, kde jsme ani nenašli. Avaraxi? Vajzi, jsi napnutej? Jo. Reaper ještě žije, nebo už je kálo? Je. Opakuj, mám, počujem, do piče. Počkejte, až bude střílet Duška, jo? Potom se připravte, zatím nikdo na schodech nestřílejte, pro boha. Wolfa? Kde mám Wolfa? Pošlete mi sem Wolfa. Wolfa? Ano, povídej. No, rovnou tady můžeš zůstat a čekat, až dostanu headu od někoho. Zdi seru, já mám RPGčko, já počkám, až řekneš, že tam jich moc, tak já přiběhnu RPGčka a vypálím tam jen. Tink. A řeknu Allah Akbar, ještě to zařvu. Bacha, ať někoho neosmahneš. Jak to nebylo, ne? Já jsem to slyšel, hejze. To jsi říkal, co tady cvaka. To já jsem jenom nabil. No vole. Je to dost dobře. Jsi co? Tady viděl, že to je úplně jedno, jestli to nabiješ, protože to musí nabít znovu, vole. No, to je to už hodně blízko. Bude jenom granát, jo, někud. No, tak oni střílí, aby kupujete granát, a ten granát. A nebo je to minometná palba. Tak granáty, na plně mají granáty na těch. Jo? Vždycím granáty a ten zjel že jsme tady skvěl. Ej to bouchá. To je hnedka to? Jako tak přehra. A ten Ivan umí hodně řečí, koukám. Němčinu. On umí, no. Eba, že on je. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel.
Už to nějakou dobu čekáme v té jeskyni, aspoň 20 minut čekáme. Já to tady za chvíli zasype na palici. V té jeskyně je tady zima, kurva, tuhnou mi u toho kulometru se. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Teď si představ, kdyby tu je celou jeskyni napumpovali i peritem. User left your channel. Mi se ti líbilo, co plynovat tu. One last start. When you go in there, screen. Ibangina. Okay? User left user your channel. What again? If you go in there, screen friendly. Okay? Yes, otherwise okay, you will get okay, hit. Okay. Against going the orders to shoot and start anyone who doesn't screen friendly, okay? Okay. Okay, I will tell the rest. Okay, nice. Podosti. A máme kontakt s Reaperem? Nemáme. A s někým, kdo je venku? Máme. To je dotaz Oracle, je ještě někdo vonku? Propínám. Ale jo, někdo tam je, když se tam střílí. Já mu říkám, no vlastně nevím, co. User left your channel. To je, kdo tady svítí s tou baterkou? Já nesvítím s baterkou. User left your user channel. User joined your channel. Potichu se k nám blíží, těm. A
vidím jenom enemy vysvětlo. Ty no, já toho vidím víc, vidím tři značky severně, západně a jižně od nás. Se všechno nepatelská pěchota. A to je jižně a nedaleko. User joined your channel. User in your channel timed out. No, začal jsem to natáčet, když my jsme připravili jeskyni, takže to oni tak zhruba odlítali a řekl bych, že natáčím přes něco přes půl hodiny možná, nebo míň, nevím, dočka. OK. Nějakou dobu ta tady teďkom už bojujou na hoře, takže bych řekl, že do 10 minut by to mohly být. To bylo chtít asi všechno vyčistit a to okolí. Ale oni ani nevěděl, že tu je jasný nějakou bajku. No zatím ne, no, tak jako... Až vyčistí nějaký ten bunker, který je tady hnedka poblíž, když tak uvidí, vole, co tady je, vole, ze skálu, jak ho vadí. User left your channel. User joined your channel. No, ta hemoj, no, tak jako, ta padla. No, 100% jí viděla, akorát oni čekají na první. To bylo, jo, ja, prostě radí helina, tam je nějaká jeskyně, trrrr, mrtvo. Ale oni nevěděl, že tu je jasný, ona se tam viděli jen skály. No, ale to je strašně vysoký, to je jasný, to bude jen tak. User joined your channel. A plus GV, over. Co Reaper ještě existuje? User joined your channel. Už není, už je mrtvý. O, kurde. User left your channel. To vydá, ale... Varaxi? Ano, vrátili jsme veškerý kontakt s venkem. Okay, to se ho střílí. Můžeme zaminovat aj levou stranu? Ne. No to se vyser. Vyser. Co když tam tykl naběhne někdo? Ser na to, oni to tam bouchnou. Jako jestli chceš Avaraxi, tak jednu natáhni cvičně před ten vchod úplně, víš, takovou tu... Já si myslím, že už se nestáhnu do jeskyně. Ale ne úplně předchozí. Jebočka, myslíš, jako, že se tam bude, jakoby, jak vejdou do té tmy a neomrt? Ze světla do tmy vejdou a ono je to úplně oslepý, vole. No ale hlavně, ať o nich víš, víš? User left your channel. User joined your channel. Tam to za... Ať hlavně, ať můžu střílet. Na ten ľavý roh. Tyvá, ty kombi. Avarx, I hear you. Yes, I understand, not problem, Ivan. I tell on the radio. Okay, to press... okay, Avarx. Ty jsi to dal k tomu stromku? Jo, je to presne na tom, ako ak sa ti tam niekto vyskočí, tak ho budeš tam vidieť pekne. Ale tak to uvidím i tak, to si mohol, že nám mohol dať ako víc za ten roh, abych to videl ešte predtým. Ale to je jedno. Máme dosť min, boj. This is Oracle for all battle station. We lost the contact with group outside. Now waiting contact inside the caves. You ready, out. Okay, I understand. What is the situation outside? Over. Roger that. Can you go back to cave? Over. Roger that. Can you go back? User left your channel. User joined your channel. Oracle. Okay, this is Oracle, understand, try, go back to caves, over. User left your channel. Good luck. Kolik jich je ještě nahoře? Allah Akbar. Kolik jich je nahoře ještě? Oracle. No? Kolik jich tam nahoře ještě je? User joined your channel. Poslední. Jako jeden? Mhm. To fakt. Wolfe? Kdo tam přežil? Přežil almost? Ne, nepřežil, že píči, vole. Rákle? Ano? Kolik tam ještě veňku vidí? Teď jsem to říkal, kdybys mě poslouchal, jeden, vole. Jeden náš. Na vecku, tak jeden náš, ty vole. Hej, ale ty vole, ať řekl něco, jak bude vstupovat, ať on spustí asi 50 min, kámo. Kde je Catherine?
Katrin je nahoře, co by tady dělala? Jo, Káťa je ošetřila. Královna naše. Ona královna, vole, tu prcá jenom králky, vole. Orákli prcá. Ne, určitě tam teda nikdo neprcá. Aj no tak, tady to video to potom budu moc vysílat jenom po 10. hodině. A to, že tam jeden člověk, která dělá dobrý bordel. Já tady nenatáčím porno, kurva. User joined your channel. User left your channel. Píchá si to všechno. Já doufám, že mu Orákl řekl, kudy má jít ty do té jeskyně. User left your channel. User joined your channel. A plus, this is Oracle. If you go back to caves, please send message over. Což říká, mají animaci naši tu a ti řeknou, jdeme dovnitř a budou řvát friendly. This is Oracle, understand out. Taky troll. Uba jezdí se třeba všechno, co tam půjde. Understand out, se třeba všechno. Tak víš, jak oni Rusové jsou schopni to řvát, jo, na nás, friendly, friendly. Jo, to jsou, to je pravda. Check. User left your channel. Ale Taliban se bys v tom světle poznal, ne? Nebo Amika, ne? No, si, co myslíš? Já nevím, to, jak, mnoho... to, jak rychle, to je podle toho, tak jak, jakou část uvidím, jo? Pokud uvidím jenom nějakou palici, která bude za kamenem, tak ji odstřelím, protože prostě Talibanec by běžel k nám a nekempil by tam. Jo, a? Takže uvidím. Ty vole, to je další helikoptéra, kam? Hej, a poslouchejte. To jsou naši, to jsou naši, to jsou naši, to ale tohle je nastřílela z rotačáku. Ticho, ticho, ticho. Padá, padá, padá. Ne. Myslíš, že padá? No, ne. A dostala dobrý. Zacinkat. Good job, alá hardbar. Oho, oni ji fakt sundali. Alá hardbar. Alá hardbar. Alá hardbar. Helikoptéra je dole, alá hardbar. Kolikátá to byla, třetí asi už? Pošlete to dál, pošlete to dál. Němcům. Já to říkám, alá hardbar. Akbar! Oh, User joined your channel. Akbar, ale. Kubaj si, ty se připrav, jo? No jo. Ale je dost. Já už čekám, co za tím kamenem vykoukne tam. Takový pěkný kamínek. Další helikoptera. A čuvaj, za všetkými tými šutrami z velkým psu. Svetlice, takže tak se no doufám, že budou mít zaplý nokťáky a spustí světlici, to prostě to z toho ty vole. To je porazí. Orakle, já jsem ti vrátil, my jsme tam mali napísat, že zapnite si ty nočáky, které jste vyhodili na začátku. User left jo, no. Ale vidíte na začátku. User left your channel. User joined your channel. Ale jo, když tak vezmeš, úplně všichni vyhazujou noktovizory, jakmile se hraje mise ve dne. Úplně všichni to vyhazujou. To je stále, není asi koupit. A teďkon si představ, že prostě dokračí do jeskyně, a co? A ono tma, ty vole. Doufám, že to z rusáku někdo natáčí, ať vidím, co se dělo venku. Já myslím, že jo. Ale stoupni si. Co? Stoupni si, prosím tě, ať nespadnu dolů. To je nic, já si jdu zakouřit. Ty fajčíš? Ty hojzlo. A dělám jako, že kouřím, ne? To se nějak tady jde. No takhle. Oh. Dělám jako, že fajčím. To asi byl. Všichni kempy. Nechoď. Zakempíme, hej ho. Jala, jala. Kdy děláme tak osvícené, co tam osvícené? Kubaj, zatím jdu pohčiju tu stěnu, jo? Ti do hajzlu. Ty hajzle. Hej, Wolfe? Wolfe! Až vystřelíš tu raketu, udělej z toho vodnici. Ať tady máme co dělat to.
Jasně, jasně, neboj, vole. A to, Matruš, máme v krabici. User joined your channel. Když si užíš hodně, tak mi na mě zařeví raketu, ale já poběžím a udělám pfff. Aby si neodletěl. A přiběhne za mnou rakle, já neřeknu backblast a ošlehnu. Já ti tu raketu řeknu co nejdřív asi. Aby tam prostě vletěl do něčeho. A nebo počkám, až budu přebíjet, až budu přebíjet to. Jo, nebo to. Když tak, když budu mluvit reloading anglicky, nebo prostě to, tak to nepřebijím, jo, jenom když to řeknu česky. Tak mu třeba kurva přebijím, protože já je budu trolovat. Doufám, že to slyší Avadax aspoň. Je dobrý troll. To ticho před bouří. No. Teď ty vole, teď tady bouchne celá jiskyně a tam ukáže na skáře. Ne, teď tu hammer spadí, no. A ten hammer spadí, no, by fakt spustil úplně všechny světlice. A mě by byl slyšet hodně předem. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Hej, na mapě už spotli Hambíka jižně od jeskyně. Jo. Asi kilometr. Ani ne kilometr. To už je 5 minut, ale to je. Ani ne kilometr, tady dole po hoře je prostě Hambík. No, viděli. Zamlitá jak. To víš, co je zajímavý, že všude jsou červený značky, ale nikdo nedává černý značky jako co zničili. Ty helikoptery slyšíme, jak dopadnou na zem, ale jako ostatní věci nějaké... A plus, S3 a tam není. User disconnected from your channel. O, rotačák, ne? Jo. Nebo 50 z dálky, tam ví. Jako rotačák, to nesmí, to je z našeho bunkeru. Ježe, to je z dálky, to podle mě střílí, asi ten ne. Je to hodně z dálky, protože by to bylo z našeho bunkeru, tak je to slyšet, že to je zblíž. Tam oni nám taky z těch bunkerů můžou počelfit věci, ty vole. To by byl pojeb, kdyby nám ukradli ZUčko a najeli sem s ním. Aspoň by si měl, ale to by si věděl, co s tou raketou máš dělat. Pak jo, no. Pokud by si vůbec stihl, no. To je taky pravda. Pozor, možná někdo teraz pojde, friendly. Možná. Jecko zabít. Jaký možná půjde? A nebo taky to bude možná enema. Jestli to bude křičet friendly a poběží to pořád rovná. No, nebude křičet nic určitě. Uvidíš, jak půjde přes jednu světlici, druhou, třetí. Jo, ale na minimálně tu Avaraxovou světlici spustí co dál naposled. Protože Avarax jel úplně před na ten rok. To prostě tu světlici spustí každý. Dopůjde to. Kam já tady budu tak dlouho pustit lidi, a až půjde NMAK, tak já po něm nevystřelím, vole. User left your channel. Někdo to je viděl, jsem asi světlo. Ne. Ale tady káhať. Kam já jsem si, já si ty špunty do uši nebudu nám dávat ani. To pískání je zábavný. User left your channel.
Co to říkal Oráku? Kámo, mě se u toho kulometu fakt odkrvilo ruce. Já ti říkám, až tam prostě někdo naběhne a zjistím, že necítím prsty, kámo. Vždycká to je? Ježišmarja. Hej, tam byl někdo z boom. Hej, kámo, to je enemák. Enemák asi. Ten nestřílí, to je náš, ten nestřílí. Jo, no tak kurva. Hej, si nestřílej, no ale on nesl bednu. Jsi si jistý, že to je náš? Náš, nestřílej. Jo, ale nevypadal jako náš. This is Oracle, this is Oracle. You go in the inside, over. A tam mám si jednu. Bacha, možná jsem za chvíli přeletí raketa. User left your channel. No to neběží dál. User joined your channel. No on tam zašel zase, on jakmile jsem mě všiml, tak zaběhl. Protože on, ne- to? Ráko? On nesl bednu, chápeš? On nesl nějakou velkou bednu. Jo, user joined your channel. Byla jedna bedna, no. No byla, no. On A+, plus, this is Oracle, do you copy over? User left user your channel. Channel. Jo, on to rozsvítil. Jo, user ale left your channel. Jednu a uprostřed jeskyně. Tak v pohodě. No a on nesl nějakou velkou bednu a když jsem ho viděl a rozsvítil to, tak on zase hnedka zaběhl za roh. Já jsem si uzavřete tu jeskyni, to bude asi nepřítel. Že, to bude nepřítel, pozor na to. This is Oracle, maybe enemy inside, maybe enemy inside. Step on the radio, I repeat, step on the radio, over. Oracle. Prostě nějak mluvíš do radio, tak jsi měl dát silent. Jestli se čuje. Jebat. User joined your channel. Asi. Tady tam vypálím jednu. Kámo, ale fakt, on tam normálně pak vyšel s tou bednou a hnedka zaběhl. A já jsem si fakt, on tam byla vidět jenom hlava, vole. Věděl, čím bych měl. This is Oracle radio, check over. Já jo. A i kdyby křičel, že ty to sám pápeš, tak to je lajk. A Varak, si tady Oracle, pokud uvidí, že to je náš, ať nestřelí, nicméně pokud uvidí cokoliv, ať to sundá, pokud to nebude křičet, přepíná. Pokud to nebude křičet? A to se střelí všechno teďka, to nemá smysl. Tam on by by nám to měl říct předtím. Prijele po všetku, čo uvidíš. No jo. Když si budeš jistý, že to není enemák, tak ho pusť. Poznáš turban, vole. To nepoznám, vole, to se tak myhne, že prostě. Tak prostě šedá helma, ne? No já teďkon střílím úplně po všem, co teďkon uvidím, vole, mě to jebem. OK, prijelej. To uvidím, já až to... Až to bude ležet na zemi, tak poznám, jestli to byl náš nebo ne. Až tak. Balky. No přes tu trávu to ani nepoznám. Máme asi první kontakty. OK, teraz to kluk, nekytajte, pan? Jak tam mám povědolit. Už je ty, my, Bendy. Hej, oni tam tu dešku rozložili, kámo, já myslím, že oni do toho nemají munici. To byla ta... To... Ne, vlastně ne, vždyť se on si i Belgium odnesl, ta bedna byla plně prázdná. Byla to byla prázdná. Byly jedny špunty tam zůstaly. To musel být nepřítel, protože proč by náš bral velkou bednu, takovou velkou... Šup mu jen do kolena. Sokejte mě, kdo půjde nahoru, křičte friendly, jo? User left your channel. A Varaxi, kdo půjde poslední, ať křičí, že je poslední, jo? Okej. Okay. Ivan? Yeah. My guy, scream friendly and if you go... Allah Akbar! Allah Akbar! Okay.
jdeme do... Ako to vyzerá? Okay. Přijdu? Zlomil jsem mu kolena. Na hardbar. Je to 100% tě NMAC? User jo, byl aktivo. A kde byl? Chodím k Gelku. Je za tím malým kamenem, co je přímo před kulometem a střílel po mně. Stihl dvakrát vystřelit. A barak se jedne chcipneš. Jo, je to NMAC, to jsi tam hodil ty? Jo, to jsem hodil, to byl tak mu to hodil do křichu. Kapaj, kurva! User left your channel. Právě platí pravidla. Panové, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. User joined your channel. A je batpo, mamo. Hej, to byl asi jenom nějaký průzkumník. Myslím, že nestihl víc výsledek. Jo, ty, jdi se koukou do té jeskyně. A to bylo poslední, co slyš. Jo, víš, co on udělal? On myslel jak, že... Víš, si budou myslet, že jsem měj, když vezmu tu krabici. Chápeš? No, ale ta krabice byla prázdná, chápeš? Kdo by si bral prázdnou krabici? Já jsem jediný problém byl, že já jsem přes tu krabici neviděl uniformu. Ale chápeš to? On to udělal tak schválně, on si myslel, že pustíš dovnitř. Odkud to víš? No, to je tam u tebe. Kamo, až sem najde něco obrněnýho, to bude prdý. Tank. Ještě, že obrněnci neumí chodit po schodech. Vypí na to, že to je tak co, stoupá adrenalin? O, Kuba Izuli určitě vstup. Okay. Adrenalin. Já čekám, až řekne, že jich tam budou čtyři a já tam půjdu s tím hrát s raketou. Už se těším. Acha na Black Blast, jo? Jo, jo. Blast? Jo, jo. Blast. A Valfa, doufám, že se mi vrátíš, to když někdo zajebe. Tam si jednoduše, jestli mě někdo zajebe, tak jsem 100% mrtvej, protože tady to je na hlavu. User left joined your channel. Já něco udělám, já si... Kamarák, jsi seš tu někde? Vystřelím raketu, no, poberu... User left your channel. User joined your channel. Hovorit, proč jsem to tam? Valkina, tady Oráko přepínám. I Valky nebyli jste schopni do nějaký bedny s zásobníkama, přepínám. Proč se zásobníkama? A kam jste udali? Přepínám. Tady u mě jsou dvě bedny se zásobníkama. Tady jsou bedny. S kulometem a do samopalu. Můžete si je vzít. Rozumím. I Balkine, pošli rychle dva lidi, ať to donesou do patra nahoru, přepínám. Žádný náboje do dešky tam nejsou, i Balkin si je vzal. To jo, tak ty dobře. Avarak, tohto, pre i Balkina. Skam, pojď tam zda se mi dobrat dole se bedny, když si tam dali. Mickale! User left your channel. Pane, user joined your channel. Jak hodil to, jak hodil to světlo. No, Balkine, rychle, čas, pošli tam dva lidi, ať je to... On šel borec s bednou a jak vypustil to světlo, tak hnedka zalezl. On si mě ani nevšiml, a tak teďkom vylezl znova a dostal. Napromo poslední vo veži. Jdu. Ježíš, běžte dolů, kluci, co tam serete, běžte dolů, neposlouchejte a barak sem. Break, break. I Balkin teďka má svůj úkol, ať ho splní, potom si tam... dořeš to, ale řeš to plíbárně s Ibalkinem a Varaxi. Neřeš to s jeho lidma, končím. Končím, končím, končete. Rádio vyklid. Ty bedny za mnou, odneste si je. Lidi, ať nepotřebuji ani jednu. Poschodí, jak je i mám, přepínám. To obě dvě. A proč to vlastně... Tam jsou ale jsou ale AK vlastně nějaké APK. No, ano, to jsou oni, to jsou AKAčka, PKAčka, doneste nahoru. Počkejte, kde? Pozor. Co potřebuješ? Níže, níž po tě. Další. Pravo. Ej, vole, budeme si vědět, jak to se nemáte. A co? Máš tu pěkně ptáčku? Ivan, jde se jako over. Ptáčku, Ivan, I send you the guys with munition to K and AK, over. Ah, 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 do
A ty zlame nohy. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Já nevím, já se prosím ten schod, aby to nejabalo do vzduchu, to nevím. Kde jsi teraz? Takže nevím. Skávaj. Já jsem asi mimo texturu. No to si no. User left your channel. Oracle, to je balký, přepínám. Slyšel jsem, tak se s panem Mickalem asi rozloučíme, přepínám. Počkej, já uvidím, až se probudím, kde jsem. OK. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Otáhni ho. Tak ho otáhni. Vážím se. Protože je skávaj, já na něj nemám vůbec, nemám na to vplyv to. User left tak your channel. Tak to zkoušej. User joined your channel. Kapelani? Ivan, this is Oracle, please tell him where you need give the where you need give the weapons. Kubajci, ak zistíte, že to už je marné, tak to stiahnite do veže, hej? Jo, na prvé poschodie. Hej, Apple, jo, bude pro nás, ať to každý ví. Musí se prebudit. Pro nás je to Apple? Ale já abych řekl Apple, ať ví, že prostě se stahuje. No je fakt, že Rusové vyříkali vodka. Řekni Apple, se Samsunga domů. Ten Mička, jak je to s ním? User left your channel. Já tady vůbec vidím pořád. Tak počkáme, až se probudí a uvidíme, až kostel zatím protáhnou. My jsme měli nohy, vole. To je jedna, tak to odneseš ke Kátě, ta to vyšéfí, ne? A Mička, ale ty si běžel nebo si šel? Já jsem šel, normálně jsem šel krokem, já jsem nebežel. To schod nějak vůdnu. Ubednou dohromady, nebo to zeď nějak, nebo ale já jsem tady, Ibi. A já jsem viděl. Musím oznámit, že nemáme ani jednu bednu, kropina, která vlastně. Kde ta druhá bedna? Ona zmizla. Kde ho položil ten? Položili normálně do toho construction site. OK. Hej, víte o tom, že na OV už se nestřílí. Nevím, ale ve stěně, tak to bude asi je bedna. Jo, už jdu po nám. OK, Ivan, we lost the box. It happens. Prokletá jeskyně. It happens. User left your channel. Já už nemrkám. Nemrkám ještě, dobrá. Já si rychle skočím na záchod. Oči ty stěny, vole. To tady. Dokrát blízko. A my potřebuji ležet jaký čas, takže jo. Dej si prosím ti opravit headbug. Mickale, buď tě to zabije, nebo tě to živí. Prosím tě, Mickale, hlavně kdyby si tam měl být zapokupován. Po nikomu určitě nebude střílet, ano? User left your channel. Daj si respawn. Musí dát opravit headbugs. User joined your channel. Jsi venku? Jsem venku a ta skála ležím. Asi. User joined your channel. Jo, tři na sedačky. Zabije všechny. Vždycká, ale jsi schopný se tam dostat vůbec ven? Já jsem ležím teďka nahoře na tom a jsem se v komatu. Dej to ještě jednou, jinak si dej respawn, prosím. User left your channel. User joined your channel. Ležím v komatu nahoře, na té jeskyni. Úplně na jeskyni, úplně nahoře? Ano, no. User left your channel. No dobrý, tak to může hrát, když je na střeše, to je na pohodě. Jestli se probere z komatu. Jestli se probere. Ale jestli to bude nějak vůbec schopnej tam chodit, jestli ne, tak prostě respawn. Já jsem na střeše té jeskyně, chápeš? No vidíte, můžeš líst. Zkus líst. User left your channel. Vidíte si na jeskyni, jo. Kámo, doufám, že to nefunguje i na... Bude náš pozorovatel. Ale pro vysáčku. Doufám, že to nejde i na druhou stranu. Že by nám naskákali. To je divný, my nemám asi hodně slyšet, když on je úplně nahoře. Počkej, neležím. Já nevím, kde jsem, kámo. User left your channel. A vidíš světlo nebo tmu? Já jsem zabugoval asi. Já ležím v tom hradu. Hlavně nedosvětiliška. Já se zase ještě jenom ten headbutt, vole. Zkus to, jinak to tak bude. Já nevím, já se půjdu hladit znovu nebo vyzlo.
Tady jde se na fotě. Avaraxi? Já? Co mi nelíbí to ticho? Já proč nemůžu stát? Říkej, že ne, vole, já bych chápal. Já to ti povím. Ty má na tom těmu, ty se ticho, ticho páče, ty pokal, nestrýlá, tak je to ptájí. Možno tu nás, ten to pokopávají, víš, jako zaprvé se to vej. Jenom je to má. Nebo hledají stranu jeskyně. Balky ne, tady Oráko přepínám. Ale nemá gužu toho, ne? O, to jsou já. Přepínám. Řepita? Je přímo, vidím ho, přímo je v tom. A vám mu morfin je přímo pod schodama dole, přepínám. A, teďka si tady je to budu. Ale jsem si taky zprávu. User left your channel. Oráko, ty Balky ještě jedná. User left your channel. User joined your channel. Možné to není, protože oni ten o tom vchodě vílou a říkal jsem mu, že mají cizí strany, přepínám. K tomu tady byl NMA. User joined your channel. User joined your channel. Mě zabije. Pickale, kde seš? Ty vole, no. Já tady jsem na tady, tady. Můžeš chodit? Já jsem káču. Dobře. Ty by jsi, že? Pošli dolů jednoho člověka, ať mu pomůže chodit a odnese ho krokem. Krokem, ať ho odnese nahoru. Ok, káče. Káču. Au. Takže prostě User left your channel. Co to kdo to hodil granát? Kdo z nás? Asi jsou ty. User joined your channel. Ale daleko. Ale musíte potvrdit. Ostřílej ty Amerikánce všechny. Nemůžu to potvrdit. Musíš kolečkem zatoč. A nemůžu, dám to nic. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. To je, jo. A už se nesu, jako na koni. A ty budeš jít píčem zmrde. Hybaj. Pomalu, prosím, Ibi, krokem běž, pomaličku, jo? Aha, ať ti tam někdo vystřídá z kluku, jo? Káťa blbě vidí. Káťo, tady Oráka, kde slyší přepínám? Káťo, prosím tě, vedu ti tam, běží tam i Balkin se zraněným. Potřebuje medkit, přepínám. Nechoď, Káťo, do ty, ať nespojde schodu. A co tady Oráko končí? To spadne. Kde je? Tak já. To je to tu, kde je to tu? Přijdu zase, pojďte, já mám dělku. Lepit. Jo, jinak všichni nezapomeňte jim křičet, že budete zabíjet Allah Akbar a že jim tam pošlete plnou dávku. Raketu. Ta raketa musí být špičatá. Já myslím, že se přeskupujou dole. Špička. Nebo si kupujou lístky. Ale já to nemusím nějak doprava do toho stromu. Tam to bude asi nejlepší rozptyl. Acha, na Blackbass, ať přesadíš. No, tak já budu na druhé straně. Tak musíš povedat, aby to byl a já preč, hej? Já musím povedat. Dobře, já to řeknu. Už pobíž, tak ti řeknu, tak vlastně. User left your channel. Když tak, Wolfe, já ti řeknu vystřel z tanku, jo? User joined your channel. Dobře, to bude nejlepší, to bude bez nebe vidět. Já mi řekni, jestli já uvidíš hodně, tak to tam vystřelím, ale... Zkouším granáty, jsou mini? Nejsou to mini. A ne, jestli zkouším, jestli... A nevím, jestli je granátem aktivovat mini. Nejde? Myslím si, že to jsou opravdový mini.
to jsou jenom makety. Keta. Malý inština. User left your user channel. Joined your channel. Alebo čekaj, dokým my tu pojdeme vonka. To je píčovina, já mám večeři tady v jeskyni, vole, tak bych šel tam. Znovu večeři tady. User left your channel. Mám tady večeři a Káťu, co víš? User left your channel. A myslím, že oni nás chcou nechat vyhladovět. Ty vole. User joined your channel. User left your channel. Sice mi skal mi jednu bednu poslal do prdele s tím, jak to vyklapuje. Pak no, pak on prodá jeden panán s vodou za Káťu. Ano? Mě se tam pozrieš? To je prasa. To je tvůj boj, ne můj. No, hlavně zapomeň potom o Rákve víc, ať se prohodí vysílačko. Hej! Aláh Akbar! Aláh Akbar! Aláh Akbar! Nebolí. Zase u kamene. Pozadku, kápeš to? On ten, chtěl ošetřit. On chtěl vyšší? Ošetřit toho mrtvýho. Kto ty? Allah Akbar na tebe. On asi fakt neví, že v té díře něco je. Oh. Ale to jsou oni. To jsou oni, já jsem do GL-ka vystřelal všetko. I think he regroup. He regroup. User left joined your channel. Not calculation with this. User left your channel. Jsem za chvíli jebna raketa a podám do ní. User joined your channel. To byl asi jen další průzkum. Po jednom, to tady bude po jednom likvidovat, ne, tyma? No. Ale chápeš to, on tam prostě běhl, otočil se ke mně zády a začal ho tam vybírat. A sejmul ho? Jo. Mezi lopatky. Kulku mezi lopatky. A nebo lopatkou. Asi ty nepošleme průzkumníka jednoho našeho, že? Ne. Vlastně sundali. Jaký dobrovolník? Avaraxi. Ne, já bych tam poslal Micka na Žokáťa. Já bych chtěl obětovat, ale já to nevím. Já bych napravené do vežek. Já čekám, kedy přijdu. Zase ty chceš jít? Já bych šel zatím, já jsem vždycky postrádat. Můžete, lebo je tam flash mína, takže odpalíte tu mínu na ľavej User strany. Left your channel. User joined your channel. Na tým rohom. Ať nejdou po boku, ať prostě jen jdou tak, aby viděli co nejvíc do dálky. To je jedno, když se neuvidí do dálky, lebo tam je mína. Ale ten jeden granát, co jsem přistřelil, to je nějaký typek, dali se bacha. No, to hlavně to byl ruční střepinový. A někdo tam to křičí bolesti. Dej mu ještě jednu. User left your channel. User no, já joined your channel. Padl. Tady bude vesile. To je jedno, teď on tam přijde další bude vesile. User left your channel. User joined your channel. Jebni tam GL-ko, Oracle. Jebnu. Prečo? Bo by někdo ho jebl. Tak já, teď ti dám jedno GL-o. Já tam trpím, ho to do bedni. Ne, do bedni, ne na zem. Lebo aj tak tebe tu bielka v budove na prd, vieš? Jasne, Avarak, si to víš, jo. Vem si ho, na. Babky, no tak kde je? Pošlej mu tam demokracii. Tam, kde byl ten první. Už zase.
Poviem ti to na sebe, Parax. Počúvaj, poviem ti, ja vykúknem, šutneš tam, aby a označíš mi to, hej? Počkaj, nechám sa tam, když vybouchneš, tak... Ja ti poviem, ty tam vystrelíš, až a budeš strieľať do toho miesta, kde bol ten týpek. Ja potom zakúknem a potom strem gelko, hej? Na tri. OK? No, koukám tam, no. Helaj. A vidím. To mělo být ono. User left your channel. User left your channel. User já myslel, že tam jebneš aspoň fímskou svíci, vole, on tam hodí ty vole pikolíka. Mohle nějaký chutný, měli jsme ukradnout ze Sparty, vole, nějaký velký světlice, nebo to tam. Když jsme ti nechat AKčku, to možná by to bylo zajímavější. Třeba o tý jeskyni hledají druhej vstup, kam. Pri koľkých hráčoch to my vyhrávame? 5. Když jich bude... Koľko menej, ako... Když jich bude míny jak jeden. A nás je 25, jich bylo 30. User left your channel. Your channel. No tak to myslím, že jich veľa zůstalo. No abych řekl, že jich možná brkám. Almost to kontroluje jako admin. On je mrtvý, on to kontroluje. User left your channel. User joined your channel. Jestli tam u toho nekontroluje něco jiného. Přeskupujou se, oni o tým nevíjou, chápeš to? Ano, ono nech, kámo, teďko někde hledají všechnu techniku, co jsme měli, aby ho sem dotáhli, vole. Si myslím, že jo, to jsou Rusové. No, za půl hodiny tady z toho... Já SPGčku, za půl hodiny tady z toho postaví tank, vole. No, prostě. Oni jsou lepší jako Mekáve. Takový ten, ale takový ten malý tank pro jednoho. Aj. Ej. User left or joined your channel. Open fire! Hey, you're damn fucking desperate. Jak daleko? User left your channel. Pojďte, jak daleko to? Před nám. User in your channel, time down. Nebo uprostřed. Pravo, teda. Úplně. User joined your channel. Já si osobně myslím, že teraz asi ten dotyčný velitel si nadává, že prečo nemá tých 70 ľudí. Běha. User left your channel. Aši. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Svítí u nás, kam? Svítí u nás. User left your channel. Tam musel hodit nějaký granát nebo co? Ne, přeběhl asi. Jak přeběhl? Dej to svítí u nás. Ne, hnedka za rohem, je vzadu za rohem. A zmu? User left your channel. User joined your channel. Ne, ne, ne. Tam vypalit jednu? Ne. No, tak tady jsou asi vaho. User joined your channel. Allah Akbar. User left your channel. Mi to hodil do ksichtu, ne? Já mi ten granát málem hodil do ksichtu. Byl to americký pilot. User left your channel. User joined your channel. To už se musí házet i piloty, jo? Jo. Yeah. To viete, to posílali na spolu dopredu. Nebo zkouší obranu. Ha ha! Posílá jako zatrvat se to tady Rusko do
Franku, ne. Káťa tady Orákla, somluvám, se vyplej mikrofon. Prosím tě, vypadá to zatím dobře. Bojuje se a nebojuje se teprve obchod před jinam? Bude teda dali bronz. Uto? Hambí? Ne, tam bude, on tam pak najde zabiju, ty vole. Vy slyšíte Hambíka? Já tam ti hovoru, že tam tady to ječka. Vy fakt slyšíte Hambíka? Jo, já slyším Hambí jezdí. Vybral si to RPGčko. A myslím, že to bude až nějaké to dostří na sračky. Stane se vám připra. User joined your channel. User left your channel. Kamo, já taky budu muset přebírat. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Tak tam vypálím. Tím mám více. Friendly, not shooting. Cože? Vodka! Vodka for all! Take our weapons, I mean, GG. We take and we give it, you know? Because it's a Russian. User left or joined your channel. Ano? Tam je se snaží, ale to snaží. User left your channel. User joined your channel. Vláte do tunelu? Vláte do tunelu, a Hambí do tunelu. Hambí do jaskyní, kniky. No? Jaskyníky. Vláte jaskyníky. To jsme si nerozuměli. Myslím, že by si rozuměla, Káťa. User left your channel. User joined your channel. Ochranné prostředky. Pokondo. Máte kumu? Papskumu? Ale. Bajs? No. User left your channel. User joined your channel. Před vchodem, jako tam, kde to natržil? Cože? Svítil to i před tím vchodem tady? Jo. Před tím vchodem tu nakon tam jebo grán, takže ak tam bol, tak ho dostal grán. Tak to nebude si přicává grán, ale více problém, já jsem nikoho neviděl přebíhat tady k nám. A taky ne právě. Ne, jsem neslyšený. To je, já jsem viděl, jak tam... Mám tam jich pozret? Ne, já jsem viděl, jak něco hodili a najednou jste rozsvítili. Jo, jo, oni něco hodili a to se rozsvítilo. To se říká, nebo kámen. Oni se tam střílejí navzájem. Oni se střílejí navzájem. Kolo terorita, no. Ale nepenetruj, píte, Allah Akbar. Nepravil. Ivan diskráč, já jebat vaši matku, já jebat tvého otec. To jsou sekundy před katastrofou. Volpe, jak cípnu. Je to tady, granát. User left your channel. Granáta, motherfucker. Jestli jsem ty... granát. User left your channel. Hej, oni tam mají Hambíka s granátometem. User joined your channel. Mám FPSka vajzlu. User in your channel, FPSka na nule. Je tam smoke. Borde! Už jsem to vypil, stahuj se. OMC, Apple. Už tam dobihli k tomu kulometu, vole.
Don't shoot, it's friendly. Jo, okay. Já jsem tu. A Paraxi, máš je tam dole, kurva, co tam děláš? Jdu dolů, jdu nahoru teda, jdu nahoru. Nahoru. Paraxi, jdu nahoru. Friendly. A Paraxi, asi už nejdeš nikam. Dobrý, jde. Hej, oni stříjí toho kulometu. Jde, jde nahoru, ne, kde to tam. Hej, Paraxi, Paraxi, zůstaň tu, já jen dám náboje do bošky. Já tu jim dole granáty, já mám to s granátou. Wolfe, Wolfe, pokryj to, budeš to kryt, já tam nesu do dešky náboje, jo? Kde chcete náboje do dešky? Tady je, nahoru, pojď. Můžeš to kryt, hej, já tam budem máte. Já jsem to nestihl ani přebít, protože jak jsem to pokryl. Ale vevnitř? A řekni, vevnitř. Kde je ta deška? Hej, tady. A kalá hardbara do nich, tyjo. Na schodno, což to. Hej, kam mám položit ty náboje do dešky? Mám to tady flagy, kámo, co to je? Já, ty, já mám tak 5, 6 FPS. Já jich mám 20, co děláte, vole. Kdo to kryje? Já půjdeš 5 FPS. Kupte si, to je jedno, tady to neřešte, kupte si lepší kompy. Když uvidíš kontakty a můžeš kryt granát, tak povedz, hej? Povedz banán. Hej, bacha, ať nám sem nehodí raketu, jinak to bude odlet. Já půjdeš si na piče FPS, já jsem půjdeš, hej. Hej, já jich mám 20, mickam. Stáhně mi nahoru. Pánové, stáhněte si viditelnost. Na minimum. Spáte, ale... Kámo, možná jsem toho borce sundal, nebo tam přeběhl, já fakt... Přeběhl, díval jsem se na ní přeběh. Čím granát? Pozor, granát jsem asi hodil. No hodil jsi, no. Ej, tohle nepomohl, kámo, ještě to zhoršil. Přežil si to? O vole. Je Wolfe, čumu toho okna, čumu toho okna. Poslal se tam na čumu do... Ok, kryto, kryto. Wolfe, kryto, kryto. Já se čipám, vole. Kryto ty, já se jdu. Jde, vole, nebyl, no. Já se vedeš, kryto. Tu vidím okem dolů. Já jsem postal, co je to? Krvácí. Tak se opak. O, ošetří se, hádím dole gaslanu. Jestli mě to hitne, tak tě zabijím. A jistý, to je diplomat. Slyším, jak říkají, že nás slyší, to je vtipný. Tak je poslí, až hláchat pár. Oni si myslí, že jsme u toho kulometu, víš, mě pořád kruví ten kulomet. Jde na jistý. Jen ať pleťkaj nábojem. Mně se jde, jsem to ani nestihl přebít. Hej, rybětky. No Ritchie, má strašně nízké FPSka. Jaký jsme jeho mít s hodinou, ne? Pán, určitě jde na mě, pořád. User joined your channel. Proč tak kurva laguje? Já nevím. Au, já se pojel na proces, co se děje v kompu. Dobrý, mě to taky teď konlaguje. Mává taky 20 FPS. Šuka blia. Ale to je strašně. O kurva. Kom. Ale rámky úplně v hajzlu. Hej, už jsou to. Já v té hře je to špatně, ale co? Ano? Teď. Granát. Banány. Píšel dole. Zamak všetí, to jde. Šuka blia. Banány! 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 Co je? Fraps, I defended, since Fraps sagt mir 4 User joined your channel. Hey Defender, hello! To je trolý, jo. Ty zde se arut, a ne, to čo, v toj dyrky. To slyšel, ale co? Jaký slyšel? Hej, na vás! Počkej si po nás! O kurva! Nás mě mnoho, nás mě mnoho. Jdi
střídá si jde z nich. Hej, to byla moje omítka, kdo to bude malovat, kurva? Terapii, kurva, malovat. Vidím tam další. Ale tam další granát, kurva, kurva, kurva. Banán. Bože můj, říkej banány do hajzlu. Banána, banána tu, banána free, banána, banána. Banána tu, banána free, banána, no. Jinak padá to dole, či nie? Jo. Nikoho nič pozvám, že to jenom. Smok? A tam hledí smok? Hej, oni se asi myslí, že máme další nějaký kompis. Zbajtis. Jaký to sám mluvil? Ale já mám prostě... Pozor, granát hore! Ti do prdele. Kokot, Valfe? No? Pojď kryt. User joined your channel. Jo, další. Dělej, Valfe, chceš tu? Ale on mi je na schodech, co mám dělat? Pojď ke mně, kurva. A tak dívej se tady, Avarax, mi tady pítáš. Já se obezujem, mě to bude. Já ti... Dělej, vykoň se tam. Kapitulirum. Kapitulirum. Kdo tam cílí do zdi? I give him medicine! Hello, Akbar! User joined your channel. Ale hraje, ty granáty, jo, je jich tam hodně. Já potřebuji skoro, skoro, zase rukovat na ně. Kam jsi tam, kam jsi ten granát hodil, mě to úplně už. Hej, oni na ní zjistili. Já ti ještě nechápem, já to hodil. A tam není, jo, mi jenom jebal. Amerik, kde jsi šok? Bacha, bacha, je tam, vidím. Je z kombu, jsem to tam, děkuji vám. Sverku, sverku. Vidím. Kde lesně? A šel vpěrod, kdo dostojí? Aj. Já vidím, či tam už strašno. A kde tak bude? Hej, kolik máš těch granátů? A tam bude L, kam bude L. Ještě do. Já držu chod. Držu. Jo, jo, přivázuj, přivázuj. Jdu hodit banán. Ne, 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 ty to neháš. Azim banán. Přivázuj. Až to. Triži, přivázuj. Já tady, přivázuj mě. Já jsem tady. A jak vybíráš, čtoby na té trubky pojívat? Я ранен, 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 ранен. Tam se jim půjde tračecky do věci, vole. Jebni tam, jebni tam. Jebni tam, jebni tam. Mitkale, ošetřím ma, potřebujem, aby si ma zavězal. User left your channel. Наш двое мёртвы. Нема уже. Repeat мёртв. Я сказал. Ты конец смеш умвить. Repeat мёртв. Раз repeat мёртв. Два пустых. Ты кровати? Три двух сотых. Меня пулемёт. Меня пулемёт. Че тут фонарик то взять? Гранат. А потребуйте сану. Саниса. Назад, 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 назад. Назад, допреду.
Назад, не. Охан ти хохер, ви задаєте. Ет назад. Потребуємо п'ять залишити ходіть. Бум-бум. Ти не можеш ходити? Не можем ходити, а потребуємо в'язати, нема. Нема, так не можеш в'язати, так рваться. Ano? Ano, jestli asi do toho rozhodně raná. Jasně. Vem ho mi, skale, abys mu doprděl. Já se zabazuju. Nebáš ho, vem ho. Volofe, kry, já se zabazuju. Jedna. To jsou dost. Kamo, jsou v tom rozhodně, jak je. Já chci dát doprděl, já už nevím. Aj, kamo, tak je spadný. A on moc zakrytíš, vůbec. Pojdeš. Paličí. Paličí si se dotáhne. Tam je spadný. Pomoc, ale schodit. Já nemůžu pomoct, ale schodit. Chirurga mě, chirurga. Jebať. Jebať. Len má opět. Já opět za už. Mickele, pomáhá Valfovi. Mickele, jdi tam. Jo, počkej, já musím jít nahoru. Já bych tě pustil. Pojď hore, dělej, pojď hore. Pojď, běž, běž, běž. Zabereme hejvou, taháme Avaraxe. A ty, co nejdou, rozdrtíme pěstí. Hej, jdem, chod, pary, těžkej. Kam chce to složit? User joined your channel. Okay. User left your channel. Amaraxia krvácím, já tě musím položit. Lek. Já si srandu. Almost, zdávaj si. Wolfe? Pojďte jim tam taky něco. Ivan? Wolfe, zavaž mě, Wolfe, zavaž mě. Zavaž mě, já jsem fajzl. Já u nich pustím jist, nehovorím. Dej vedle tebe, zavaž mě. User left your channel. Ataluju krvácím. Orákle? Orákle. Orákl, nie. Ceptej se přes vysílačku, kde je Orákl? Orákl, žiješ? Orákl je mrtvý, Orákl je mrtvý. A jak, kámo? User left your channel. Jak nám sem hodili prostě... User left your channel. Nevím, podvestím nám sem hodili. Potřebujem... To si, zaviaž ma. Počkej, já nemám zavazování. Wolfe, Wolfe, pojď ke mně, ještě Avarak se zavaž. Si ho mám. Já spojím na ty lagy, skurvené. Hej, kolik vás tady kryje? Averax, Preketrin, počíš ma? Hej, kryjete to? Kde si prosím tě? Já ti tam donesu, co ty na to? OK. Wolfe, víš, kde je Ketrin? Mám jeho rádio. Vím, kde je Ketrin. A nedovej se, vole, jsi dobrý. Deep in the cave. OK, zober ma a dovez ma za to. Já ti nemůžu dát pomoct chodit. Kdo si odplas? Ještě někdo dole na těch schodoch? Jo, jsou tam enemáci. Mě to nejde, nevím tam proč. Tu bají si! Jde na vycházku, Avaraxi. Počkej, už ho mám, už ho mám. Pozdě, už jsem to dal já. A, no, tak to je super, teď jsme to najobám. Dobrý, na svoje já. Dobre. Ketrin, presuvám sa. All command, now Avarax in commander. Ojej. Oracle is down. Nech to velit i velký, když teď dostává, kámo. Kde, počkej, dáme. O, a je to tady, jak jsem to říkal. Co se stalo? Přebral jsem tě. Ježíš. Co jsi udělal? Já se ti říkal, že jsem ho nechtěl přebral, vole. Tak má někdo zanět, tím je to jedno, ale vidím. Dobrý. A varanci? Vidím ho. Ano? Třeba to pozdrav. User left your channel. User joined your channel. Like.
User joined your channel. Ivan, it's on you. You have machine gun. Mám 4 FPS, chápeš to? Hej, ale ty to vzadí. Dobrdele s FPS, chápeš. Hej, běž. Doleva, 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 doleva. Jsem na druhý schody. User left your channel. Nic je nejhorší, že já mám tady těch kůlení, tady já bych ho položil, já jsem s tebou. Jep, to. Počkat, Didi, ty už ho neneseš. A dívej se, já mám stejný buk a já chci položit, tak ho asi spadne, vole, tak já ti půjdu s tebou. Počka, tu nejsou schody, vole, zpět. No, kam jsi to, vole. Doleva, dáni to doleva. Doleva. Já vůbec nevím, kde jdeš, ale to je jedno. Jo, dobře, rovně, rovně. Já vím, pak doprava bys měl jít, no. User joined your channel. User left your channel. Hej, kámo, proč jsme to celý obcházeli do kolečka? Protože tam je to zastavené, víš? Jo, vlastně. Okay. Hej, ještě hora? Hej, mne, jeď, nahoru. Župěj nahoru. Kámo, kde je až Káťa? Na střechu, na střechu, na střechu, ty běž. Jofe. Jofe. Ty potřebujem, aby si ma vyliečila a dala mi 5 obedov. Káťo! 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 Běž pořád rovně. Já už nemůžu chodit, kámo. To. Už nemůžu chodit, jsem udejchanej. No i Balgir a všichni skapali, kámo. Jak to? Nějaký útok granát a to skapilo všechny. Já ho vezmu. Káťo, musíš jít dolů. Jo, ale aby se dobro někdo přišel, protože já prostě nevím, nefunguje mi to debilní. Ty nevidíš? Odchodok dole. Tak si vem baterku, vem si baterku. Že nemůžu, nemůže chodit dolů, bože, ale nevidí nic. Debilové musíte za ní, pohněte. Ale já nemůžu, počkej, vole, Wolfe, vem jí, Wolfe, vem Avaraxet. Jo, jo, beru ho. Beru. Boli. User left your channel. Teda blíku, je tam Ivan ještě živej? Já nevím. Avrax, this is Ivan, I'm alive, but... Ok, kill everyone, kill everyone, Ivan, kill everyone. Nobody can move. Go through. I hear a tongue. Langsam mit Namen, die nicht hochfahren. Ja. Like, was, was? Ja. I can hear Hambi. So war es, was wir vorhaben. Hey, Hambi. 50er von einem Hambi. Hambi can't penetrate. User joined your channel. Teda blíku. Jdu opatrně. Ok, dost dva. Tyší se, granáte. No tam někdo zás vyhnal, já jsem nahoře. Ok, jdu, bez toho. User left your channel. A jdu za Ivanem dolů. User joined your channel. On je kvém, Devon, ale. Ivan, are you okay? No, I'm not okay. And you are... By zip. Kde je Ivan, je u machine gun? Ne, no, no, it's not Ivan, it's Gonzo, that's on machine gun. Okay. Next to him. Look guys, I got 3 frames per second. Wait, I can't do this. Be tuned. А у нас медик есть? Кто-то санитарий? Санитарий, ты где? Подлечи нас, мы тут ранены. На первом этаже, на входе, на втором. Он...
User left your channel. Так, пулеметчик ушел из жизни. Не поп... User joined your channel. Эк. Так, я перевязываюсь, но походу прихода от этого User никакого. Left your channel. User joined your channel. User left your channel. Иван, kannst du Licht machen? User joined your channel. Ist du mich, Ivan? Ja, mit hier. Kannst du vielleicht Licht anmachen? Ja, ja. Oh, boah, ich hab's разобьется, нет? Weil dann ist der Feind geblendet und ich sehe wenigstens was. Solitär, ich sehe gerade das gar nicht. Switch zu Licht. User left your channel. User joined your channel. Ja, warte, ich bin hier immer noch. Das ist ein Dauer, Matschi. Funktioniert sie oder nicht? Ah, ich bin gerade lag, ich kann gerade gar nichts sagen, warte. Ich hoffe, ich schalte sie an, aber sie reagiert User nicht. Left your channel. Ich war ganz kurz, eine User Sekunde. Stimmt, Strupa, mehr Pakete. Ah. Ist besser. Jetzt okay. Wieder weg. User joined your channel. Oh Gott, nichts funktioniert mehr. Ja. Wir besuchen, was geht. Der Auditori. Okay, ich presse den Panel. Der Karton Avarax. User left your channel. User joined your channel. Už Avarax se obfajčili. Nemám tu tušení. Tak, privязuju tě. Hej, kam tam někdo telefonuje? Já, ich weiß nicht. Bo mi jest gerade so dunkel. User left your channel. Nevím. To zní jako kdyby tam někdo telefonoval. Tak, já privязal. Čo to vkalot tebe? Adrenalin, morfin. Aaaa. U medika nie tady. Aptečik nету. User left your channel. Rabriku. Yeah. Miskale, co jste udělali s Wolfem, teda s Avaraxem? Já nevím, kde jste vy všichni. My jsme dole, jak je Ivanova pozice. Ich bin verwundet, aber ich kann mich nicht mal heilen, weil die... Cože? Potřebujete medika? Neprobil. Hello, rock bar. Friendly. User left your channel. Mitka, let's all let's get to it. Vrať se! Mickala? Oba ten debil netrefil, dobře. Jseš vevnitř? Jsem. Ty prase. On mě netrefil, on mě netrefil. Kolik jich tam bylo? A kde jsou? Jsou dole? Máš granáty? Jsou už tady na schodech. Oni jsou na schodech, oni střílí ze schodů? Jo, už jsou tady nahoře. Já mám jenom jeden granát. Nemám nic. A kde je Avarax a Wolf? Ty jsou ve věži úplně v té poslední. Tam je Kláťa. No nejsou, ať tam je Kláťa. No teď jo, a teď jsme tam Avarax se dotáhli, možná že umřel po cestě. Dobře, že je Wolf s... Wolf s Avaraxem se půjde do zdi. User joined your channel. A jo, no nebezpečná tady to. Ale já jsem vůbec se dotáhl. Chci hodit banán? User left your channel. Já se zvykuji, hoď banán a zase zalez. Hoď padá normálně, ne tím úzkůzným skriptem. Jen tam jsou všichni dole. Shit. Hop. Viděl jsi co? Jo. Napas tu noch User left your channel. User joined your channel. Hey, já zůstanu pod schodama, ty buď nahoře a koukej na tu díru, jo? Já zůstanu pod schodama a až budou jí kázet, tak je budu trolit. Tak jo. To nejhorší mi sem padne granát. User joined your channel. To nejhorší určitě. Kouknu se na mapu. Hej, oni... Dobrej. Oh fuck. Tak oni za ně. Jo. Ty budu konstant zvýšen diesen kanál und den anderen. Ale to bylo.
Mě to hitlo. Wow. Já krvácím. Jsi ok, buddy? Ivan? Someone need medic? Zavaž, máš v bazi. Ivan. Yes, we need a medic. I go inside. Hey, was it? Ich bin verletzt. I think he is dead. Oh fuck. Mitkala? No. Lídej to tam, kurva. Dám to tam, kurva. Kam jdeš? Lete starozna, ne granáta. Nikam, hej, kurva, granáta. I have very bad FPS. Yeah. Yeah, I have to... Mitkala, máš granát? Okay. Já tam mám. Kolik? Já tam hodím banán. Hoď. Já medikit našel jeden. O kurva. Dělej. Tak kde kouš? Kde kouš, ale kde kouš? Osterožno, oni tam granáty kidají. Tak se letají, já se prošu vnitř. Dej. A já jim tam hodím smoke, ať poznají špatný FPS. Отползи оттуда, кто там лежит впереди, они туда, аудитория, они прям четко туда гранату бросают. Она ускатывается вниз туда и взрывается, ко мне все в угол, отошли. Але, Траблику, ты маешь добрая FPS-ка, тетка. Траблику. Маешь добрая FPS-ка. Okay, now shoot everyone. I saw two enemies. Right. Bajzi aspoň máme přijít na vyspra. Поднимите меня кто-нибудь. Солитарий, приведи в чувство. Окурок. Алло, народ, есть уже... Кубайс. Я тогда жим. Висперинг. Мецкала. Když sem dojdeš, tak mě stíneš vytáhnout. A musíš na schody a musíš mě táhnout. Kto-nibuď, je na schodech, jeden borec je na schodech. Pomagite, spasite. Dělej. Vytáhám bliže, kámo. To je jedno, tahni jenom pod schody. Obživně. Já mám u sebe dost, neboj. Dělej. Já si nemůžu přepnout na vysperení teďko. Či je Avarax? Jo. To by Valení říkalo, tak... Dobre. Valení je Avarax. Šéfíš mě? Píka píchám morfina. Kamu, já jsem toho Amíka taky pokropil. Ej, a já jsem koukal, tam byly dva Amíci. Já jsem je mrdl s granátem. Tak jsem tam potom vykoukal a pokropil jsem. Must give me morfina. Okej. Wait. Okay, wait, please. Vycka, leděli oživně, já musím dát ten morfin. I am giving adrenaline to Kubais. No. Yeah. Vycka, let obvázal sně úplně? Jo, sdělal adrenaline všechno. 30%? Oh, fuck. Hey, he's dead. Off. Mitzkala? Morfin? A ty mu můžeš dát jenom... Ty mu musí self. Jít od kulometu, abys mu dal. To nemůžete takom udělat, musí... Away away from the diska. Ale to bude krýt, kurva, když já jsem v komatu. Já nevím, kurva, nikdo 5%? No. Co 5% čeho? Ozdrav po bajze. Jsem vyšetříš, jak jsem odnosám adrenalin všechno. Morfin's finish. Musíš mu dát morfin, adrenalin a nejdřív nesmí krát. Granát, oni máš je granát. Máte vy kurvy! No, I have, give me save. Mitzka, koukně se, jestli něco potřebuji. What do you need? User morfin? Left your channel. Yes! User left your channel. Ty krávo! Oh. Nice! User left your channel. Já jsem zabil toho nebacím granátem! To byl poslední. Tak to bylo dobrý, ti to nechápali. Tak to byl děsnej biják, kámo. Já jsem to tak Scary Cave. Ivan, kill me. Ah, do.